moc děkuju. Nejdřív bych se ráda představila. Jsem advokátka, koncipient ve společnosti Sedlák Fánik. Zaměřujeme se na softwarové právo, pracuji v týmu softwarového práva a práva duševního vlastnictví. Zabývám se tedy především proprietárními licencemi, ale dneska budu mluvit o těch free a open source softwarových licencích. Dále jsem tu také dneska a reprezentuji takový nově vzniklý neorganizovaný spolek Legal Hackers, Brno Legal Hackers. Je to brněnská pobočka celosvětového dobrovolnického hnutí, které původně vzniklo v USA a jde o hnutí nadšenců do práva a technologií. Naším předmětem zájmu jsou jak témata v oblasti práva, které přechází do technologií, tak naopak. A zabýváme se tím, jak se technologie vyvíjí tak rychle, že právo to ani nestíhá na to reagovat, takže se věnujeme právě takovým tématům. Dneska teda open sourceové licence, máme také sekci ohledně kybernetické bezpečnosti, kterou reprezentuje hlavně Grey Cortex, který bude mít zítra odpoledne ve 4 přednášku, takže jste určitě všichni vítaní. A dále potom se věnujeme tématu umělé inteligence, to bude jeden z našich budoucích workshopů, případně přednášek. A také mnoha dalším tématům a organizujeme i mnohem méně formální akce typu papkvíz, na který vás potom na konci pozvu. Tak. Teď už jsem vám představila Brno Legal Hackers, tak se do toho můžeme pustit. Obsahem dnešní přednášky bude jednak takové obecné vysvětlení, jak je software chráněn, případně počítačový program v rámci právního systému. Pak se zaměřím na to, jaké jsou rozdíly mezi proprietárními a open sourceovými licencemi. Řekneme si i to, jaký je rozdíl mezi free software a open source software. A pak se podíváme na to právně nejzajímavější ustanovení, a to jsou copyleftové doložky. A podíváme se na to, jaký různý vliv mohou mít copyleftové doložky na software. A podíváme se i přímo na srovnání třech licencí, které jsem pro vás vybrala. Tak pojďme se nejdřív pustit do toho, jak se nahlíží na software v právu, nebo jaká je jeho ochrana. Máme tam to copyrightové C-čko, které potom postupně bude měnit polohy v rámci této prezentace. A software je v podstatě považován v českém právu za autorské dílo. Já si říkám software, ale v tom autorském zákoně je napsán počítačový program. A k tomu patří i koncepční materiály, které vedou k jeho vzniku. Za software, ale ho můžeme v širším smyslu považovat nejenom ten počítačový program, ale třeba i nějaké databáze, data v tom software, jeho grafickou podobu a obsah. Nicméně pro účely této prezentace budu používat slova software a počítačový program jako jedno a to též. Máme v autorském zákoně dvě definice autorského díla. Tou první jsou díla umělecká, literární a vědecká, která musí být jedinečným výsledkem tvůrčí činnosti autora. Software tuhle podmínku nemusí splňovat, protože mu je věnován odstavec 2, paragrafu 2 autorského zákona, který přímo říká, že software je autorským dílem, pokud byl vytvořen autorem. Je tam takzvané kritérium původnosti, to znamená, že ten autor sám to dílo vytvořil. Autor je jedině fyzická osoba, není to právnická osoba, není to firma, není to ani třeba umělá inteligence nebo nějaký stroj, který by mu něco mohl vytvořit. To potom nelze považovat v žádném případě za autorské dílo. Ale, jak už jsem zmínila ty firmy, máme tady i, a je to podstatně možná nejčastější forma softwaru, máme tedy zaměstnanecká díla, která vytváří zaměstnanci. A oni sami jsou autory, ale majetková práva k tomu software vykonává jejich zaměstnavatel. O tom ještě budu mluvit na dalším slajdu. Také se tam řadí díla na objednávku, kdy společnost nebo právě třeba i ten jednotlivý autor vytvoří software na zakázku pro někoho konkrétního a s takovým dílem se potom zachází stejně jako s tím zaměstnaneckým dílem.
Tady máme rozdělená práva, která se váží k autorskému dílu a tím pádem i k software. V podstatě máme tu osobnostní práva, která, nebo také se jim říká morální, která se váží k osobnosti toho autora. A to mezi ty patří rozhodnutí o tom, jestli dílo zveřejní a pod tou nedotknutelností neboli integritou si představte možnost dělat do toho díla jakékoliv úpravy, zásahy a potom s nimi nějak dále nakládat. Pak tu máme majetková práva, což jsou zejména, a není to vyčerpávající výčet, ale patří tam zejména právo dílu užít. Nebude distribucí se myslí skopírování toho díla na pevné médium a rozšiřování toho pevného média. Pak může docházet k půjčování, pronajímání nebo sdělování veřejnosti a dalším činnostem. V angloamerickém právu, nebo v angloamerickém právním systému nemají tady to rozdělení na osobnostní a majetková práva takto odděleno. U nás kvůli tomu, že máme osobnostní práva zvlášť, nejde převést všechna práva k softwaru. Ta práva jsou nepřevoditelná. V USA můžete k tomu softwaru všechna práva převést a ten původní autor už k ním žádná práva nemá, to u nás nejde. A většinou to zahraniční klienti nebo klienti našich klientů oni nechtějí akceptovat, nelíbí se jim to a nedokážou pochopit to naše rozdělení na osobnostní a majetková práva. Co se u nás tedy může dělat? Ten autor nebo zaměstnavatel může udělit licenci, aby někdo jiný mohl to dílo užívat. Také může dojít k postoupení výkonu majetkových práv. Pokud máme dostatečně širokou licenci, tu úplně nejširší, tak může se v podstatě téměř rovnat postoupení toho výkonu majetkových práv, ale nejde úplně o stejnou věc, jsou tam určité rozdíly, zejména ve vztahu k ukončování tady té licence, protože postoupení výkonu majetkových práv nejde zrušit. To je prostě jednorázový úkon. A navíc zahrnuje všechna ta majetková práva. Ale pořád je to jenom, vztahuje se to pořád jenom k majetkovým právům, ta morální nebo osobnostní práva nejde převést. Ta zůstávají tomu autorovi vždycky. O licencích budu mluvit za chviličku a ještě se dostanu k tomu trvání práv. V angloamerickém světě se často mluví o public domain a to jsou v podstatě díla, která by jinak byla chráněna, ale ona chráněna autorským právem nejsou. U nás tohle k tomu může dojít za předpokladu, že majetková práva zaniknou a ona trvají 70 let po smrti autora. Takže teprve poté se dostávají práva k počítačovým programům a jiným autorským dílům do té public domain. Ale to trvá podstatně dlouho a pro software asi, to nevím ani, jestli už nějaký takový software je, ke kterému vlastně vypršela ta majetková práva. Možná už to může být v roce 2020, ale asi už nebude úplně aktuální. Ne? Tak, licence. Přestože jsem teď doteď mluvila o autorském zákonu, tak licence, což je to hlavní oprávnění, díky kterému může dílo využívat někdo jiný, neupravuje samotný autorský zákon. Celá ta úprava z něj byla vyjmuta do občanského zákoníku. Najdete to kolem paragrafu 2358, kde byste to někdy potřebovali dohledat. A co to ta licence je? Občanský zákoník říká, že to je oprávnění k výkonu práva duševního vlastnictví. Když to řeknu v lidštině, tak je to v podstatě právo užívat to dílo. Tady to právo má určitý rozsah. Jeden územní rozsah, jestli to můžete používat jenom v České republice, nebo jenom v Evropské unii, nebo na celém světě. Časový rozsah, jak dlouho, jestli se ta licence uděluje jenom na dobu trvání smlouvy, typicky v případě software as a service, kdy po nějaké době přestanete platit ty licenční poplatky a ta licence vám zanikne, už to dílo nemůžete užívat. Případně, kdy vám dává autor licenci na dobu trvání majetkových práv, často se říká časově neomezenou, ale ona je vlastně omezená tou dobou trvání majetkových práv, což je těch 70 let po smrti autora, takže život autora plus 70 let. Pak už není to dílo chráněno. A
Pak tam máme množstevní omezení, může být rozdíl v tom, jaký počet licencí máte podle počtu uživatelských účtů nebo na kolika zařízeních se ten program může používat a tak podobně, nebo třeba bez množstevního omezení. Dalším významným prvkem licence je vymezení rozsahu, jakým způsobem ho můžete užívat. Běžné užívání, tím se myslí využívání těch funkcionalit a vlastností softwaru a jeho užívání za účelem, ke kterému slouží. A pak ho ale také můžete rozmnožovat, což u instalovaných softwarů je vlastně i jako podmínka, že se vytvoří kopie na vašem zařízení. Můžete ho rozšiřovat, to je ta distribuce, kdy na nějakém pevném médiu máte kopii a můžete ji šířit dál, nebo originál. A pronajímat, půjčovat, zveřejňovat. Takže tohle všechno se v těch licencích řeší a vymezuje. Pokud si to vůbec nevymezíte v licenční smlouvě, nebo to není vymezené v licenčních podmínkách, tak ten rozsah je takový podle zákona, jak to vyplývá z účelu smlouvy. To znamená, vy někomu dáváte software za nějakým účelem, on vám za to třeba něco platí nebo ne, ale máte mezi sebou nějakou dohodu a podle obsahu tady té dohody se ta licence potom řídí. Ale je to dost neurčité, lepší si to vymezit nebo nějakými podmínkami upravit. Pak jsou tam ještě ty úpravy a změny, které se vlastně dotýkají těch osobnostních práv autora. Zákon říká, že ty úpravy jsou dovoleny jenom pokud to ten autor výslovně dovolí. A ještě je tam jedna výjimka. Když jsou ty změny takového charakteru, že se má za to, že by ten autor s nimi souhlasil, pod tím si představte nějaké málo podstatné změny, nějaké úplně drobnosti, které ale jako nezasahují žádným způsobem zásadním do toho díla. Máme určité druhy licence, výhradní licence, ta je typická pro proprietární software. U výhradní licence jde o to, že vy udělíte někomu licenci, aby to dílo mohl užívat, a tím se zároveň zavazujete, že už to nedáte nikomu dalšímu. Takže třeba programátor domluví se svým klientem tenhle program na míru a řekne, já už to nikomu nikdy nedám, je to jenom pro vás a můžu se zavázat k tomu, že já sám ho nebudu používat. Ta nevýhradní licence naopak funguje tak, že máte nějaké dílo a to chcete dávat všem svým klientům, komukoliv. Takže tomu svému klientu vydáte nevýhradní licenci, on to dílo může užívat, ale znamená to, že vy tu licenci můžete dát také dalším. Pak je otázka, jestli tomu klientovi umožníte třeba i udělení podlicence. Jestli podlicence znamená, že on může celou tu svoji licenci, anebo její část, dát ještě někomu dalšímu. Bez toho, aniž by se jí vzdal. Ona mu zůstane, ale někomu dalšímu ještě umožní to dílo užívat. Tohle si v podstatě strany taky jakoby musí dovolit. A bez toho to nejde. A postoupení licence, tam musí být i jako přímo souhlas pro to postoupení. To postoupení v případě, že celé to dílo dáte dál a vy sami ho už potom neužíváte. Všechno opravní k němu, co máte, převedete na někoho jiného. Tady jsem ještě dala takovou důležitou věc, která je právě v autorském zákonu a je to zákonné omezení práv počítačovému programu. Tady je napsáno a platí to i pro proprietární software, jsou tady vymezena určitá práva, za kterých můžete zasahovat do věcí, která vám obvykle těmi proprietárními licencemi bývají zakazovány. To bude sice na dalším slajdu, já jsem to asi bohužel přehodila, ale znamená to, že můžete za určitých podmínek zkoumat, studovat a zkoušet funkčnosti toho software k tomu, abyste ho mohli zavést, implementovat, uložit do počítače a mohli jste ho zobrazovat a provozovat k takovému účelu, k jakému byl určen. Pak také můžete rozmnožovat nebo překládat kód k zajištění propojení s jiným programem, ale jenom pokud je to k tomu propojení nutné. A můžete si taky vytvořit záložní rozmnoženinu, ale jenom takovou, která je nezbytná pro užívání. To znamená, vy nemůžete si udělat zálohu pro případ, že by se vám třeba pokazilo zařízení a přišli jste o tu původní funkční kopii. Tady ta záložní rozmnoženina je jenom, pokud je to opravdu nezbytné k užití.
toho programu, tak jak to máte dovolené. Všechny tady ty oprávnění, ale slouží jenom vám pro ty dané vymazené účely a nemůžete a můžete to použít jenom sami pro sebe. A se omluvám, já jsem trochu nemocná, tak já budu tady občas pít. Tak, teď už se dostáváme k tomu důležitému, a to je rozdíl mezi proprietární licencí a free a open source licencemi. Ty proprietární od toho, že vlastník si chrání ta svoje autorská práva a chrání si co nejvíce to svoje dílo, nechce ho žádným způsobem vydat v šanc, aby ho náhodou někdo nemohl vzít, upravit a používat ho komerčním způsobem taky. A kvůli tady tomu zakrývá zdroj kód, takže k proprietárnímu software se zpravidla nepředává zdroj kód. Jsou tam nějaké výjimky, já vám je pak řeknu. Obvykle se v těchto licencích zakazuje dekompilovat ten program, překládat ho, anebo se snažit jakýmkoliv jiným způsobem zjišťovat ten zdrojový kód. A nesmí se ani upravovat, zpracovávat, doplňovat, pokud to není v té licenci doloženě domluveno. Pravidlo bývá takové, obvykle tam dáváme nějaké speciální výjimky. Často toto může být buď u výhradní licence, anebo u nevýhradní. U výhradní většinou se počítá s tím, že chcete tomu svému klientovi dát větší prostor, aby s tím dílem nějakým způsobem nakládal, ale v žádném případě nechcete, aby si ho ten klient vzal a začal ho používat jako vaše konkurence. Ty výjimky, kdy u proprietárního software chcete dát zdrojové kódy, bych dala do takových jako dvou skupinek. Jedna je, že chcete klientům dát nějakou výhodu a říkáte jim, já vám dám tady zdrojové kódy, je to pro vás výhodné, když přestanou třeba existovat nebo přestane se vám líbit spolupráce se mnou, tak když si můžete zajistit údržbu a podporu toho systému nebo programu od někoho jiného. Ale obvykle tam dáváte podmínku. My nechceme, aby ten někdo jiný používal ten program za jakýmkoliv jiným účelem, než aby ho měnil a upravoval a řešil v něm incidenty, poskytoval k němu podporu pro kohokoliv jiného než pro vás. Vy si ho musíte nechat jenom pro vás. Nesmíte ho dát nikam dál a ani ten váš subkontraktor, který to bude dělat ty úpravy, ho nesmí nikde zveřejnit. A pokud ano, tak tam můžete dát třeba indemnifikační doložku a řeknete, pokud někdo ten kód zveřejní a zneužije a postaví si na něm svůj vlastní produkt a já na to přijdu, tak vy za to odpovídáte. Tak to je taková jako velká ochrana toho proprietárního software. Tak to byla jedna možnost, ta výhoda pro klienta. Druhá možnost je, že ten programátor je donucen k tomu, aby ten zdrojový kód sdílel. Že je třeba ve slabším obchodním postavení a je na něm vyvíjen takový tlak, aby sdělil kód a aby ho ta druhá společnost mohla používat, protože se bojí, že když zanikne spolupráce, tak se dostane do vendor lock-inu a nebude moct sehnat nikoho, kdo by se byl schopen starat dál ten program, aby řádně fungoval, protože nemá zdrojové kódy, nemůže se dostat k tomu programu a nemůže poskytovat údržbu a podporu, aktualizovat ten program tak, jak je potřeba. Takže to jsou dvě takové možnosti, ale ve výsledku vždycky, i když se rozhodnete ten zdrojový kód v proprietárním software dát někomu, tak si hlídáte to, co se s tím bude dít a snažíte se zabránit tomu, aby to puštěn někde dál, aby to někdo cizí mohl vzít, používat pro sebe nebo nedej bože ještě používat pro svoje klienty. Tak. Proprietární software může být jak úplatný, tak bezúplatný. Existuje třeba shareware nebo freeware, který je sice proprietární, ale nemusí být nutně za něj zaplacen. Teď už se přesouváme k těm free a open source. Ten rozdíl mezi free a open source bude vysvětlen dále. Typické jsou tím jednak, že máte otevřený zdrojový kód, který se dává všem, právě proto, aby je mohli studovat, upravovat a aby dále šířili ten kód i upravený, ne vždycky nutně, často ale ano, a aby sloužil nějakým způsobem pro dobro komunity.
aby na něm mohlo pracovat mnohem více lidí a posouvat ho dál. Tady ty licence open sourceové často bývají nikoli vyjednávány individuálně. Zpravidla to bývají nějaké obecné podmínky, které jsou k tomu software přiloženy. A vy, když ten software začnete užívat, tak s těmi podmínkami vlastně souhlasíte. A to občanský zákoník tady tohle umožňuje, i když tam není nějaká konkrétní smlouva, dokonce někdy třeba ani nemusíte nic odklikávat, jak to bývá u těch proprietárních licencí. A počítá se s tím, že v podstatě ta nabídka a uzavřít tu licenční smlouvu nevýhradní pod tady těmi open source nebo free podmínkami a může být dána jakoby všem možným subjektům neurčitě. A ty subjekty, kterým je adresována, je přijímají tím, že ten software začnou používat. Naopak v těch proprietárních kruzích se nejčastěji vytváří smlouvy na míru a ještě se pak třeba i mění na konkrétního klienta, když jde o nějaké jako menší softwary, anebo naopak právě hodně velké zakázky pro velké firmy, které si určují nové podmínky a chtějí třeba nějaké jiné záruky a podobně. Začneme, jestli je rozdíl mezi tím free a open source. Je v tom rozdíl, ale řekla bych spíš v rovině filozofické než té praktické. Oni by se ty dva kruhy free a open source asi skoro překrývaly. Nedávala jsem si tu práci, abych vyhledávala, které licence patří jenom do jedné z těch dvou skupin, ale někdy pro příště to třeba zahrnu do některých z akcí Legal Hackers, tak můžete přijít. Historicky vznikl dříve free software, založil ho Richard Stallman, kterého tady máme na obrázku. On vytvořil svůj vlastní projekt GNU, což je ten úžasný rekurzivní akronym GNU's Not Unix, což se mi strašně líbí. Tak bych chtěla pojmenovávat licenční podmínky taky. Je to v podstatě zakladatel celého hnutí svobodného software a vytvořil nebo založil v roce 1985 i Free Software Foundation, která je organizací podporující free software. Má svůj vlastní seznam licencí, které jsou kompatibilní s jejich vlastními licencemi GNU, o kterých budu dále mluvit. Říká, zda ty licence jsou kompatibilní s těmi projekty GNU a se kterými je a tak podobně. A Richard Stallman, kromě toho, že vytvořil tady tu organizaci, tak ještě, aby bylo to jeho, ta jeho filozofie svobody software zachována, tak vytvořil copyleftovou doložku. Tady se podíváme na definici svobodného software. Jsou tam čtyři základní s něčemu takovému zavázat. On to jako může změnit do budoucna. Takže jako teoreticky, kdyby chtěl, tak to není takový problém, ale je to takový jako taková právě teoretická záležitost. To, když chcete zajistit, aby vaše dílo mohlo být spojováno s co největším množstvím software, můžete zajistit pomocí duálního licencování nebo multilicencování. Můžete jeden software šířit i pod více licencemi a tím pádem ho potom můžete spojit i s jinými díly, se kterými by jinak pod těmi ostatními licencemi bylo nekompatibilní. Tady to dělá třeba Mozilla Firefox, je licencována pod GNU GPL, GNU LGPL a Mozilla Public License a tím se rozšiřuje možnost využít těch kódů pro spojování s jinými díly. Jsou k tomu jednak ekonomické důvody a jednak ten důvod, že teda to můžete propojit šířej následně. Ty ekonomické důvody ve výsledku vedou vždycky k tomu, že vám to pomůže získat nějaké prostředky na rozvoj té open source komunity. Takže si myslím, že ať už je ten důvod ve výsledku jakýkoliv, proč to takhle děláte, že třeba chcete část mít
pod open sourceovou licencí, která si zachová ten copyleft a bude to šířeno dále, třeba pro domácí a komerční použití, ale v případě, že ho někdo chce spojit s proprietárním softwarem, tak třeba mohou být i jiné podmínky. Takže část té licence může být třeba úplatná, část bezúplatná a podobně. Jo, to jsem ukazovala, ty licence podle počtu děl, je to tak? Jo, výborně, tak jsem se spletla, tak dobrý. Tady už jsme úplně na konci a připravila jsem takové malé srovnání podle těch licencí. Tak úplně základní rozdíl mezi licencí GNU GPL a těmi dalšími licencemi GNU je v DLC. Protože BSD má zhruba takový odstaveček, my to zhruba takový, a GNU GPL zhruba takový. Takže už jenom jako i složitost toho textu je jako poměrně je mnohem víc komplikovaný těch GNU licencí. Co tam nicméně vždycky bývá a u všech je to podobné, vždycky dáváte právo užívat kopie, vytvářet odvozená díla, to znamená upravovat a sdělovat tady jak to původní dílo, tak ty upravené kopie, sdělovat ta odvozená díla. U BSD taky můžete rozšiřovat, sdílet. Řešíte se ty podmínky, za kterých to můžete dělat. U GNU GPL, jak už jsem říkala, je tam kopletová doložka. Když to spojíte s jiným dílem, tak to nové musí být pod tou původní licencí GNU. Naopak u BSD a MIT tohle to není. Jsou to permisivní licence, nemají tu kopyleftovou doložku, můžete to spojit s jiným dílem za předpokladu, že tam uvedete údaje o autorovi, zachováte tam text té licence, ale nemáte povinnost uchovávat ten zdrojový kód otevřený v tom nově vytvořeném programu, který třeba právě spojíte s proprietárním softwarem. To znamená, že to můžete využít i tím, že to propojíte s proprietárním dílem. Úplatnost, tak v podstatě všechny tři mohou být jak úplatné, tak bezúplatné. To už jsem říkala vlastně, že free software není od toho, že je zadarmo, ale od toho, že je svobodný. Je tam různá kompatibilita, GNU GPL není kompatibilní ani s jednou z těch dvou dalších, naopak BSD je kompatibilní s GNU a MIT je kompatibilní s GNU. Koukám, že už se blížíme úplně ke konci. Tady, kdybyste chtěli, já tu prezentaci potom určitě budu sdílet na Facebooku Little Hackers, takže se můžete potom podívat, z čeho jsem čerpala. A nakonec mám pro vás pozvánku na náš pub quiz, který proběhne 28.11. v 7 hodin, takže bude to ve čtvrtek v baru Kentown, což je taková moc milá hospůdka. A ráda bych vás všechny pozvala, myslím si, že by vás to mohlo zajímat. Bude to zaměřené na popkulturní reference v oblasti IT, umělé inteligence a i technologicky zaměřené práva. Máte někdo nějaké dotazy? Povídejte. Já mám jeden dotaz ohledom CC, či Creative Commons, či je to nějaké spojené s tými, co jste vzpomínali? V podstatě Creative Commons je taky svobodná licence, ale není to softwarová licence.
Creative Commons se vztahuje k literárním dílům zpravidla, ale i jiným, ale není to pro software. Co se týče Creative Commons, tak bude tady letos zítra přednáška, takže vám doporučuju se zúčastnit určitě. Pan Loučka to bude dělat, on je přímo ze spolku Open Content, taky jsou členové Legal Hackers. A určitě se přijďte podívat a ten vám zodpoví všechny podrobné dotazy. Děkuji. Ještě někdo? Já bych se chtěl zeptat, když nějaký kus softwaru zveřejním pod určitou licencí, tak jestli mi něco brání, abych si po roce, kdy už to někdo třeba začne používat, už si myslel, že tu licenci úplně změním, nebo ji začnu třeba přidávat k další, udělat tu dual license a podobně. Já si myslím, že ne. Já jsem to tak jako už naznačovala, že v podstatě, jak tam bývají ty neurčité odkazy na ty budoucí licence, že nikdy nevíš, jako, co bude ta budoucí licence. A myslím si, že by bylo jako v případě, že nesouhlasíš s textem třeba té budoucí licence, to změní. Ono, ještě v USA se ta licence bere jako jednostranný právní úkon. A to znamená, že ten autor dává to dál. U nás se bere licence jako dvoustranný právní úkon, jako smlouva. A ty můžeš takhle na neurčito uzavřenou smlouvu vypovědět. Takže já si myslím, že jako vypovědět to můžeš a můžeš změnit potom ten text té licence. Máme ještě místo pro jeden dotaz? Ako by to v tom případě potom dopadlo? Já zverejním nějaký software, vy si ho stiahnete s tou licenciou, s kterou jsem ho zverejnil. Já se potom rozhodnem, že chcem změnit tu licenci, zmením ho. Vy už nemáte ty práva, které vám vyplývaly z té prvotné licencie. Vy o tom musíte vědět, že já jsem ho zmenil. Mm-hmm. Alebo vy máte ty práva, které byly vtedy, když jste si to stiahli, aj když je to identický tu softwaru. No, jako v podstatě byste musel dát těm lidem vědět a to je docela obtížné, protože byste to, vy nemůžete zjistit, komu jste ta práva dal, ale jako u nás ta licence funguje tak, že je dvoustranné, takže ten člověk to může vypovědět. Je to fakt zajímavá otázka. Myslím si, že se to jako v praxi neřeší, že když už někdo dá tu licenci open source, takže jako už počítá s tím, že navždy to tak může zůstat. Ale jako teoreticky by to mohlo chtít vzít zpátky, ukončit. Myslím si, že na to napíšu další článek. Ano? Já se omlouvám, už máme čas na další. Dámy a pánové, Tereza Formanová.